Zdarec lidi, Mike Godwin je tady dneska reviewčko Chewy Surbook. Mám ho s externí přidavnou klávesnici, která je velmi dobrá, ale je taková velmi měkká, velmi pružná. Balení. Viděli jste na unboxingu, jednoduchá krabice, šup šup, otevřu, napájení, tablet bez klávesnice v pytlu. A to je všechno. Dá se k němu dokoupit externí klávesnice, dá se k němu dokoupit dotykové pero. To dotykové pero není špatná věc, ale čekal jsem od něho trošku víc. OK, pojďme od startu. Tablet samotný. Je mně příjemný. Hliníkový pouzdro, dobře udělaný, dobrá odezva, hele, 4 GB ramek. A k tomu je to řízený Celeronem 4jádrovým. 4 GB ramek jsou docela málo, nepocítil jsem nějakým způsobem, že by tam někde byl extrémní problém s fungováním, nepoužívám ho na nějaký extrémní multitasking. Co se mně líbí, je právě to hliníkový pouzdro, funguje fantasticky. Vypadá dobře, nepruží nikde a navíc má takovou designovou fikanost. A tím je tahle ta nožička, kde si ho můžu takhle v pohodě postavit, fungovat s ním. Je to možný splácnout až do takovéhohle úhlu, kde si ho prostě položím na postel a funguji s ním, jako kdybych před sebou měl nějaký kreslicí displej nebo něco. Klávesnice. Z jedné strany něco jako semíš, magnetický zámek, magnetický úchyt, touchpad, levý, pravý, myšítko, nějaký gestury, plnohodnotná klávesnice. Super. Pod FNkem dokonce klávesy, numerický klávesy. Co mě trošku irituje, je docela jako taková zběsilá tenkost té klávesnice. Jo, je to prostě tenouškej kousek plastu, nikde od toho nic nečekejte, ale na to, že to je provizorní klávesnice, která stojí $40 nebo kolik plus minus, nejsem si jistý, funguje velmi dobře, má přesný psaní, přesný doset, touchpad docela dobrý, ukážeme si na stole, nemám si na co stěžovat. Poslední věc, pero. Zapnu, funguje jako normálně poziční, klasický zařízení s mikro USBčkem, kde se dá nabíjet. Hele, za A nerozlišuje přítlaky, což je docela škoda. Za B reaguje už v nějaké takovéhle vzdálenosti, v milimetrové vzdálenosti už reaguje na displej. To se mně úplně nelíbí. Podržením ho vypnu, jinak nemá žádný extra funkce, prostě funguje jak dotek. Připíchnu, funguje jako pravý myšítko, jedu, potahuju, prostě všechno funguje, jako kdybych jel prstem, jo, nemá žádný extra funkce. Za ty prachy to určitě k tomu není must have. Ta klávesnice, postupem času jsem zjistil, i když jsem při unboxingu řekl, že ta klávesnice není must have, tak u té klávesnice můžu říct, že must have je. My se ještě na stole potom v checku podíváme, jak se nabíjí, jaký má vstupy a výstupy. Hned ze startu, co k tomuhle tabletu můžu říct, reproduktory, stereo reproduktory jsou jen na téhle straně, takže mám de facto monozvuk a ten zvuk je poměrně slabý, doporučuji externí reprák. Jinak mám z toho velikánskou radost, mám i porovnání výkonů v Geekbenchi, tady tenhle ten Celeron versus Intel Atom. Jo, musím říct, že je tam prostě 100% nahoru, 100% výkonu nahoru, je to obrovský rozdíl. A líbí se mně, není těžký, je pro mě poměrně do pohody. Hele, my teďka půjdeme na stůl, čekneme si co a jak vypadá grafika, jak se ovládá, co s ním. Sklo je lesklý, takže to docela chytá otisků prstů, taky se na to podíváme, jak drží pohromadě, jak funguje klávesnice. Prostě všechno rozebereme, nebo všechno, většinu věcí, hlavně moje dojmy z užívání. A pak se rozloučíme. Hele, než půjdeme na ten stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost a pokud hledáte nějaké doplňkové informace, všechno je dole v popisku videa. Jdeme na ten stůl. Tak, tady mám skoro všechno, plus ještě nabíječka. Evropská koncovka, jo, nabíječka USB-Cčkem, super, do pohody. Tady mám první výtku, při nabíjení potřebuji trošičku delší USB-Cčko. Jo, normální klasický USB-C má tendenci mi vypadávat, jinak když se podíváme semka, vidím dvě USBčka, to jsou trojky, stereo na sluchátka, na mikrofon a USB-C. Jinak nic. Tady jsou potom reproduktory. Front kamera, tak to hobelec, obráceně. Rear kamera, front kamera, obě dvě docela malé rozlišení, pro mě nepoužitelný na jakýkoliv vysílání, na jakýkoliv selfiečka.
Tohle dám ještě bokem, k tomu se vrátíme. Hele, celkový dojem velmi příjemný. Ještě když zvednu ten zadek, micro SDčka, až 128 GB mám ten pocit, nebo 256, tak si nejsem jistý, nechci kecat. Každopádně užitný, protože vevnitř je 64 GB disk, který se dá poměrně rychle zaplácat. Zapnutí, vypnutí, tlačítka tady. Zapnutí, volume, plus, minus, příjemný, dobře na klik, dobře na dotek, dobrá reakce, všecko, nemám s tím problém. První, co mě rozčiluje, je lesklý displej, který je obrovský lapač otisků prstů. Teď se nadívejte. Líbí se mi čitelnost displeje, líbí se mi, jakým způsobem se mi zobrazuje, je to pecka. Když se podíváme na ten problém s odleskem, to je přesně ono. Jo? Lesk a otisky prstů. Největší nářez. Co já jsem měl za problém, když jsem ho dovezl domů, chytil jsem ho z téhleté strany a vypínal se mi. Mě bylo, jo, jakmile jsem ho chytil takhle, tady, za tuhle tu část, vypnul se mi. Věděl jsem, že asi někde prostě jde jenom do zkratu, takže jsem ho rozdělal, přeizoloval ty záda, dal ho dokupy, od té doby funguje absolutně bez problému. Obyčejnou izolepu jsem použil, jo, takže možná za čas budu muset vyměnit, ale nějak extrémně to neřeším. Ale při používání se mi nezahřívá, funguje skvěle a tady prostě nemám absolutně žádnou stížnost, jo. Na to, že to je na nějaký základní kancelářský práce, pecka. Prostě jednou tak výkonnější, než je Intel Atom. Furt to není na nějaký hraní, furt to není na to, že bych tomu dával extra zabrat, ale e-maily, Facebook, nějaká základní konverzace, Skype a tak dále, plus Netflix, filmáče, jo, to všechno je strašně do pohody. Já se podívám, jestli tady mám Spotify a nemám tady Spotify, což je docela škoda. Mohli jsme si pustit nějakou ukázku zvuku, takže to vezmeme přes Facebook, přes YouTube. Dotyková klávesnice, tady nemám problém. Za začátku jsem teda trošičku problém měl v rámci toho dotyku, protože no copyright music, no tak, no copyright music, protože mně přišlo, že vyžaduje jako trošku silnější dotyk na to sklo. Nakonec, hele, celkem v pohodě, nemám s tím problém. Bla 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 bla, reklama, bla bla bla, přeskočit. Hele, zvukově to není nejhorší, není to nejlepší. Jo, mohlo by to být lepší, ty repráky měly být stereo, což je trošku škoda. To mě mrzí. Zvuk na max, jo. Prostě v rámci té hlasitosti to není žádná výhra. Opět beru ho jako tablet na koukání na maily, na nějakou kancelářskou práci. I v rámci třeba základní úpravy fotografií to je poměrně slabý zařízení, jo, takže když jsem na něm rozjížděl Polar, už jenom, dejme tomu, když si otevřu Polar, jo, už tohle mu zabere svůj čas, což je trošku škoda, ale zase na druhé straně, co chci od Celeronu. Celeron nekupuji jako nějaký super herní procesor, který mi prostě dá všechno, co chci, jo. Máme tady sample foto, zaaplikování filtru. Jo, tohle už jde celkem rychle. Už tady ty posuvníky mají takovou trošku horší reakci, ale furt dobrý. Jo, už musím tady trošku čekat, dávám si na čas. Takže úplně na tu základní, nejzákladnější úpravu fotek, teoreticky, ale jinak ne. Každopádně nejsem z něho zklamaný. Právě naopak mám z něho velkou radost, protože třeba oproti Jumperu, se kterým jsem ho srovnával, tak ten EZ5 se proti němu může jít zakopat. Tohle má kovový šasí, má to Celeron,
je to mnohem výkonnější, je to tím pádem i odolnější, protože je v hliníku usazený, více mi líbí. Až teda na tu klávesnici, teď přejdeme k bodu 2, klávesnice, což je prostě tenká plastová srákora, měkká, pružná, jo. Ale zase na druhé straně, hele, takhle, abych té měkké, pružné plastové srákoře úplně nekřivdil, takhle si ji přichytím, vytáhnu si nohu, funguji jak s normálním notebookem, jo. Nikde nemám žádný problém. Při psaní se mi trošku prohýbá klávesnice. Beru to tak, že je to nějaká základní ochrana pro můj tablet. Když ho transportuji, nepoškodím si sklo. Zároveň to můžu využít jako nějakou decentní nouzovou klávesnici, takže v pohodě. Základní indikace jsou caps lock, zapnutí, vypnutí, jo, tohle všechno tady je. Tady si nemám fakt na co stěžovat. Když mě rozčiluje to, jak pruží, tak si ji prostě stáhnu z toho magnetu, mám ji napevno, tím pádem mě nemá kam uhnout, nemám něco udělat špatně. Jo? Poslední věc, pero. Podržením zapnu, funguju. Tady, když se podívám, si pojďme najet kurzorem. Jo? Ještě se nedotknu a už mi vyskakuje. Jo? Měl by reagovat, až se dotknu. Reaguje o kousíček dřív, co se mně jako úplně nelíbí. Tady to není úplně dobře dopočítaný a je to trošku škoda. Za mě to pero není úplně must have a ani mnou není moc využívaný. Že by tam byla nějaká větší přesnost a není mě to úplně příjemný. Mám strach, že tím perem, protože ten hrot je docela tuhý, tak mám strach, že tím perem do té obrazovky zahučím. Takže pero nedoporučím, ale obráceně, jak jsem předtím říkal, že nedoporučím klávesnici, tak zrovna tu klávesnici jako docela doporučím a musím říct, že mě to docela s ní baví. Celkově hodnocení velmi dobrý. Na kancelářský práce. Moje malá, mobilní, decentní kancelář s přehledem o datech, s přehledem o e-mailech, s přehledem o Facebooku, o Instagramu a podobně. Absolutně si nemám na co stěžovat. Opravdu doporučím víc než EZP Jumper. Jo, toto je pecka. Já si myslím, že to je všechno, co k tomu můžu říct. Víc toho říkat nebudu. Hele, moje osobní zkušenost, mám ho rád. Sedí mi, baví mě, kameru a tak dále nepoužívám, ta má velmi malé rozlišení, ta klávesnice je dobrá, že si nepoškodím displej. A dá se krásně využít, je plně funkční. Hele lidi, já vám děkuji za koukání, tady se ještě podívejte na fotky, to srovnání výkonů a hele, mějte se hezky, užívejte si život, rozmazlujte se a buďte v pohodě. Zatím čau.